Ahoj, pocítí běžný řidič úpravu hned po tom, co od tebe odjede? Já myslím, že to nepozná jenom běžný řidič, pozná to i manželka, která sedí vedle. Výjimkou jsou pouze atmosférické motory, kde se spíš odstraňují některé neduhy, ale navýšení je zcela minimální. Takže atmosférické motory neupravuješ? Pochopitelně upravujeme, ale rozhodně efekt není takový jako u turbomotorů. Ahoj Petře, narazil jsem na tebe na sociálních sítích. Co všechno děláte v SGS Motor Power? Ahoj, v SGS toho děláme spoustu. Například upravujeme auta, takzvaný chip tuning. Za druhý upravujeme body řazení na automatických převodovkách DSG. Dále měříme výkon na válcové zkušebně. A úplně v neposlední řadě opravujeme řídící jednotky motorů, elektroniku a další věci, které jsou potřeba v autě. Proč vlastně nenastavili automobilky chip tuning už ve výrobě? Šidí nás? No, nemyslím si, že by nás šidili. Za prvý trochu mají vliv emise, tak aby auta splňovaly emisní limity, což teda splňují po úpravě, ale jedná se také o to, že auta jsou vyráběny do celého světa a musí jezdit na jakákoliv paliva v jakýchkoliv nadmořských výškách. To znamená třeba i v Tibetu, kde se pohybují úplně v jiné sféře. No a díky tomu vzniká prostor právě pro úpravce. My zde nežijeme v Tibetu a proto můžeme vesele upravovat. V nadmořských výškách, ve kterých se pohybujeme, je dost velký prostor pro docela zásadní navýšení výkonu. Ahoj, asi nejsem jediný, kdo se na to ptá, ale o kolik tak dokážeš zvednout výkon motoru? Dobrý den, zdravím vás. Nemám tuhletu otázku zrovna rád, protože každé auto je jiné, ale dá se zhruba říct, že o nějakých 15 až 20%. Pochopitelně platí především pro turbomotory. Ahoj, slyšel jsem, že u nových aut je problém, že jsou tam zamčené jednotky motoru. Jak si s tím umíš poradit? V současné době si s tím již umíme poradit. Byli jsme první už před několika lety, ale jednalo se o velký finanční obnos. Nyní už za přijatelné peníze, cca do 25 000. Jedná se především o koncernové jednotky 1.5 TSI, 2 litr TSI, už toto umíme. Bohužel to má i stinnou stránku, auto zafixujeme na 5 dnů, než jednotka dojde zpět, odemčená a může se upravit. Takže to posíláš do zahraničí teda někam? Ano. Ahoj Petře, co vlastně děláš, když nejsi na dílně a nečipuješ? Dobrý den, no, jak sami vidíte, tak mám rád pěkná auta. Když je volná chvíle, tak se zúčastníme různých srazů. Mimo to jezdíme občas nějaký závody, sportujeme, chodíme se hrát fotbal a tak dále. Prostě není jenom práce, je potřeba i relax. Mějte se pěkně. Ahoj Petře, proč si myslíš, že je chip tuning dobrý? Dobrá otázka. Chip tuning je dobrý hlavně z důvodu bezpečnějšího předjíždění a druhý důvod, a ten je ještě lepší, je pro váš dobrý pocit. Ahoj, proč si myslíš, že je chip tuning i pro obyčejný lidi a nejenom závodníky? No já si vůbec nemyslím, že by byl jenom pro závodníky, je právě i pro normální lidi a to z toho důvodu, aby si auto lépe užili. To znamená, převodovka po úpravě bude lépe řadit a s motorem se bude lépe a bezpečněji předjíždět. Ahoj, už vím, že děláš rozumný úpravy, ale co takový ty věci jako popcorn efekt? Kámoš říkal, že by chtěl, aby mu to střídalo z výfuku. Umíš to taky? Umím, ale především bych se mu to snažil rozmluvit, protože je to blbost a motoru to spíš škodí. Nicméně, když zatím bude stát a bude to chtít moc, umíme udělat. Petře, auto po tvojí úpravě jezdí skvěle, ale jak je to vlastně s emisema? Projedu na STK? Pakliže auto bylo v dobrém stavu i před úpravou, tak rozhodně projde. Neměl by být žádný problém.